tentokrát na Hlubokou Královéhradecké letiště. Přejeme vám hezký den. Tohle no, můžeš? Aha. To si zaslouží naše fotoaparáty, to si zaslouží naše kamery, ty dalekohledy. A možná tohle, když to plánové, pokud to v žádném případě nemůžou slyšet. Letoun navrhl konstruktor švédského původu Anderson. První let prototypu se konal 27. května 1934. Jednalo se o Dazlity, který se v Německu stal smíšným letounem. Mape svého původního původu se v zahraničí. Jeho licenci zakoupilo Československo, Maďarsko, Japonsko, Španělsko a Švýcarsko. Kromě toho byl vyvážen do mnoha dalších zemí světa. Podívejte se na tu krásu. Až budete tleskat, tak tleskáte pilotovi Janu Ruzinskému. Jsme říkali tedy, licenci koupilo Československo, to tady vyráběn, na roku 1935 zakoupila Tatra Kopřivnice licenci letounu, který dostal označení Tatra T-131. Bylo tady vyrobeno 35 tisíc tun stroje. Toto výpadky na Německé byla výroba takže ukončena a na jaře roku 1939 převedena do továrny Aerovodochody, kde došlo k výrobě letounu právě pro Němce. Po skončení druhé světové války bylo rozhodnuto o pokračování výroby pro výcvik československých vojenských, ale také civilních pilotů. Byla tam výměna motorů, byl nahrazen domácí motor, ten německý, a pak produkované letouny byly označeny jako Aero C-104 a vyráběly se v letech 1946 a 1949 a vyrobilo se 260. Nádhera. Posádka samozřejmě dva. Maximální rozsah 83. A pilot nám nevypadl, tak ho teď můžete zatleskat. Třeba to viděl. Cítíš naftu? No. Tak vám to malování oplácí.
To nejlepší globovské akrobaty na Helicopter Show v roce 2013. Chvilku nám z toho dělal vrtulník, chvilku nám z toho dělal Formule 1. V podstatě je to taková Formule 1. Takže teď opět se trotoval a jde nám pavé do příště.